Hola amigos, I'm back. Vždycky jsem chtěl intro, že bych udělal salto, ale já nevím salto. Čau všichni, vítám vás u tohle videa a tohle video jsem plánoval už celkem dlouho. Mimochodem vyšel konečně můj merch, jsou to teda mikiny, trika, náramky tam jsou a ještě je tam plakát, takže to máte dole v popisku, určitě se na to mrkněte a pak postujte na Instagram a na další sociální sítě, jak to vidím. Dnešní video teda bude reakce na staré videa, plánoval jsem to, jak jsem říkal, už celkem dlouho, protože já jsem ty staré videa strašně dlouho neviděl, nebo já na ně spíš takhle ani nekoukám. Teď vlastně nedávno na jedné akci se stalo to, že jedna holka za mnou přišla a chválila mi jedno video a já jenom, jo, já jsem takové video někdy točil. Takže si myslím, že je nejvyšší čas si to trošku osvěžit, podíváme se na to spolu tady na mém noťasu a já jsem to zvědavý, protože já si to fakt už vůbec nepamatuju. Já jsem své první video vlastně vydal 2 roky zpátky v září, takže ty videa nejsou zas úplně nějak extrémně staré, ale myslím si, že i tak budou stát za to. Nejme si začít hned tím prvním. OK, takže moje první video na YouTube nebo kdekoliv bylo předělávání pokoje, takže jdeme na to. Čus, tohle je moje první video. A skrz to, že jsem si vlastně předělával pokoj, tak jsem se rozhodl, že já udělám o předělávání pokoje. Omyl. Co to bylo, ty vole? Znovu. To je můj smích? Takhle já s ním, když se směju. Tohle by bylo skvělý zremixovat, pokud někdo z vás dělá remixy, tak to zkuste, protože tohle by bylo skvělý. Jurský park, tohle ta krabice měla být jako Tyrannosaurus a přidal jsem tam pak jako řev Tyrannosaura, já nevím kolik z vás to pochopilo, ale byl jsem na to fakt hrdý, protože visual effects. Plusové body za hudbu. Pokud jste na stejný technický typ jako já, dopadne vždycky vaše práce nějak takhle. True. Jako na to, že to bylo moje úplně první video, jako úplně první video na YouTube, úplně kdekoliv, co jsem kdy dělal, tak si nemyslím, že to bylo, no jako bylo to špatný, ale nebylo to až tak moc špatný, jak by to mohlo být. OK, jdeme na další, očekávání versus realita. Čau, už tady mám tenhle boží obraz. A kdo tvrdí, že není boží, tak lže. Tohle video bude očekávání versus realita. Tak moc a špatný, video ale... tohle typu natáčelo už hodně českých YouTuberů. Stače přechody. To mimochodem nebyla reklama na přípravek Lena, ale měl jsem tam Lenu, protože mám Lenu rád. Já jsem vypadal strašně, jakože strašně strašidelně, vidíte to? Já vlastně to vidíte tam, ale jakože fakt to vypadá, fakt vypadám strašidelně. Takhle já vypadám. Prosím, napište mi dolů do komentářů, že takhle já nevypadám. A hlavní role, mamčin starý fan. Hot body for summer. Uklízení toho popcornu zabralo díl než natáčení a stříhání celého toho videa. Tady tohle je asi úplně nejoblíbenější scéna ze všech mých videí mojí ségry, protože si pamatuju, že ona tuhle scénu úplně milovala. Čau ségra. Budou rozvíjet svůj pěvecký talent. Teď si dáme kakao. Tohle bylo video, které... Tohle bylo jedno z těch videí, které mě dostalo mezi další lidi, mezi další youtubery, myslím, že i Lukefry mě díky tomuhle videu poznal. Nejsem si teď jistý, ale myslím, že jo. Já jsem ho viděl asi naposledy, když vyšlo, protože to je tak špatný video, to je fakt jakože špatný. To je jako... já... jdeme na to. Čau. Nejdeš ven, ne, já nemůžu, pořád počítám ten. Já nevím. Šel bych rád, ale právě mě pronásleduje fén. Vidíte, tady mamka měla už novej fén. A pak jsem si uvědomil, že... někdo mi vypil kakao. Někdo mi vypil kakao. Já nevím. Jak je to video starý vlastně? Já jsem tak moc doufal, že to je aspoň 2015. Tak moc jsem doufal.
Vlogs for fans. Jako, on je celkem nudný, ale je tam pak na konci jedna část. Jedna část. Co? To uvidíte, to uvidíte. Luboš je celkem v pohodě. Fajn. Enough. Ne, počkej. Enough. Teď když se dáš pospat, to jsem bude fajn. Ten Martin měl říct jednu větu. A teďka se přejmenuju ka... Luboš je celkem v pohodě. Luboš je celkem fajn. A nebo já se odteď přejmenuju na Luboš je celkem v pohodě. To zní možná líp. OK, amigos, myslím si, že tohle by pro tohle video mohlo stačit. Možná bychom někdy mohli dát druhý díl, pokud najdu už nějaké starší videa. Možná. Schválně mi, když tak dolů do komentářů napište nějaké vaše oblíbené moje staré video, které pokud nějaké znáte, protože já zatím brečím. OK, a ještě jsem vám chtěl říct, že vy, co se z Prahy nebo ze jejího okolí, se konečně dočkáte a budete mě moc potkat na jedné akci, co bude v Praze. No vlastně, ona nebude úplně celou dobu v Praze, ale zároveň bude v Praze. Já vám to vysvětlím. Já jsem se teď zapojil do takového projektu od Českých drah, které teď budou pořádat takovou akci. Jmenuje se to YouTuberský vlak, kde se právě budeme moct potkat, protože já tam budu. Ten vagón bude mít vlastně 5 vagónů a každý vagón bude jinčí stage od entertainment po gaming a tak dál. Termín je teda sobota 25.11. a vlak vyjíždí z Prahy. Mělo by teda celkově 10 youtuberů, vlastně pár z každé takové té sekce z entertainment, z gamingu, z beauty a tak dál. Nic takového u nás ještě nikdy nebylo, takže si myslím, že to bude minimálně zajímavé. Určitě se na to mrkněte dolů do popisku, vám dám odkaz. Tak jo, všechno info máte dolů v popisku, merch, akci, pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte určitě vidět dolů v komentářích a jo, to bude asi všechno, takže čau u dalšího videa.